Nazdar, nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Na začátek bych se chtěl omluvit, že dlouho nebyly videa. Já měl rýmu a můj hlas byl, no, jak to definovat, špatný. A Vojta nenatáčel video, protože, no, vlastně nevím proč, ale to je fuk. Ještě bych se chtěl zeptat na začátek tohoto videa, jestli byste chtěli video s Call of Duty Modern Warfare 3, kooperační multiplayer, teda ten kooperační survival ve dvou hráčích. Takže to jsou ty otázky a oznámení na začátek a vrhneme se na to kasino, jak jsem měl sliboval. Tady jsou zbraně, myslím, že jo, doufám, aspoň. No tak. Granáty, super, ty se budou hodit. I když sice zatím nevím na co, nevadí, co máme za zbraně. Máme oba dva samopaly. OK, tak proč ne? Tak si vezmeme dvojku. Tak jo, tyhle zatím dojdem umlátit. Přežil? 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 Jo, přežil. No, tak už umři. Konečně. Jsou mrtví, nejsou mrtví. OK, jsou mrtví. To můžu vlastně vlézt, ale... Oh, co to bylo? Jasně. OK, proč ne? Tak pojď, zaběž se vlastním granátem, no. Tak, já jsem ti tam rád podpalil tu výbušninu, co je u tebe. Já nechci střelit tebe, jak střelit tu výbušninu. Super. Dobře. 25 FPS, drží se mi to, takže v pohodě. Dobře, ale ne, ne. Proč? Vždycky musím jít na takovýhle obrovský baráky. Takhle to lezení nesnáším úplně. Takový, jak pořád musíte hledat místo, kam uchytit ten hák. To je podle mě jedna z těch nudných částí Just Cause. Takže pokusím se tu nějak rychle vystřílet. Ečko 4 3 1 4 4 3 1 4. Lékarnička nepotřebujem, ale tak, no, nepotřebujem vůbec. Co pak tu máme? Zajímavé, to máme na trojku. Zbraň. Zbraň, ale já si stejně ještě budu používat ty dva samopaly. Ne, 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 ne! Chytni se, pane bože, chytni se! To je debil. Nevadí, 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 přežijem to. Možná. Možná, možná, možná. Dobře, nevyšlo to. A dobře, tak jo, chcípněte. Tady kašlu, já tam ten hák kašlu. Nevadí, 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 nevadí. Kde je to? Tady je ta bomba, já ji přišel. Jsem nečekal, že tady budou jenom dva. 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, máme. Dál, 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 dál. Co teď? Vrtulníkem? Jakým vrtulníkem? Aha, tímhle vrtulníkem. Tak jo. Teď mě prakticky nemůže nějak dostat. Zastřelím toho pilota.
Jde to? Dobře, nejde to. Tak musím dát... vyndat z toho vrtulníku takhle. Ale my padáme, že jo? Mind if I borrow this? Jasně, já věděl, že padáme. Nahoru. Dobrý. Zvládli jsme to. Celkem. Co teď? Nic vr... aha, druhý vrtulník. Super. Tak jo, je po něm. Co teď? Co teď, co teď? OK, jdeme zachránit toho debila. Že ho zastřelí tam ty idioti. Tak jo, kde jsou tam ty idioti, co po něm střílej? Tamhle vidím jednoho idiota. Dobře, nevadí, přistanem. Doufám, že to vydrží, to přistání. Jako, v reálu by to asi nevydrželo, ale to znáte, fyzika just cause. Pardon. Já jsem třetivý granát, to nechci. Přišli na boje. Já tady takhle jako zastřelím těchto pár. A teď ho zachráním. So you know where to find him? Sure. Good. Now hold on tight. What are you doing, you idiot? Up and away! Oh! You really are one crazy SOB. But I am called Blaine, drunk and disorderly. Now let's go to my car here and I drive you to my crib. My beautiful car in the ditch. Tak jo, co teď? Co teď? Co teď? Co teď? Granáty? Samopal, super. Reload. Vytáhni auto z... to je jako vážně? Jsem Jasko, a mám vytahovat auto z příkopu. Dobře, tak jo. Co mi zbývá? Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going. Jo, jo, jeď. Tak, no dobře, tak. The government goons are on our tail. We gotta hurry. Co jsem to udělal, proboha? Dobrý. Je to v pořádku. To je poprvé, co se střílím s touhle puškou. Teda, za tuhle hru. Abych byl konkrétnější. Pro nás bude tady někdo střílet, myslím, ne? Nebo si to nepamatuju dobře. Jo. Jasně. To se mi stejně líbí. Ne. Jdeš moc rychle, chlape. Ale oni nás doženou a já se to pak vychutnám. Přesně tohle. Bum. Co, brťo?
Akorát tohle. Tohle nám vystačí, vůbec nemusíme používat tyhle střelné zbraně. Když proč ne? Ale tohle je zábavnější. Oh, tak ten dobře odletěl a co teď? No tak, mě už to nebaví. Tady je někdo. Chcípněte. Aha. Kdybych jsem se trefil, co? Říkat, chcete se vykoupat, hoši? Je pod tím voda, že jo? Tak to si těch aut aspoň zbavím na pořád. Ale jo, to je dobrý nápad, je vyhodíte silnice, co? Oni už za náma aspoň nepřijedou, okay, ale tady ty další. No jo, dobře, tak jo, ale tam byl někdo náš, nevadí. Já se omlouvám, že moc nemluvím, ale já jsem prostě zabranej do té hry. Takže plánuju tohle nechat se prolítnout pralesem. Říkám, že se máš prolítnout pralesem. Tak si zůstaň na té silnici, no a ty... Jo, jsem to chtěl. Tohle bylo v plánu. A už jsme tady, díky bohu. Tak jo. Hey, thanks, pal. I was one bullet away from meeting my maker. Oh, you'll still meet him. Unless you get me to Sheldon. Relax, buddy. We'll find him for you. No trouble. Find him where? Well, what I hear is that he went up jungle, started some kind of rebel gang, fighting for the government, fighting against the government. So much rumor. So get me to this rebel gang. That won't be easy. You want me to throw you back to those dogs? But it's not impossible. There are three major criminal gangs on the island. You get in real friendly with all of them, and they sure lead you all the way to Sheldon. Here, give me your PDA. You want my PDA? I need to download for you the intel on these gangs. Okay. But if you mess with me, I will kill you. Ještě nějaká scénka, nebo to už stačilo? Oh, bože. Ah, home sweet home. Wow, this PDA is some high-tech stuff. Hey, where are you going? I'm downloading the locations, contacts I told you about. That way you can get in real close with these guys. Real close and cozy, you dig? I can't just waltz up and say, hey, I'm a criminal, and I'd like to work for your organization. Sure, so I'll just tell old crooks of this island that an international gun for hire is visiting Panal. A Mr. Scorpion. They're always looking for new talent. Okay, but I'll need guns and vehicles. I'll put you in contact with a black market dealer I know. Here, use these beacons to contact him. If these things fail, believe me, I'm coming back for you. Super, takže jsme právě dokončili zátah na kasino, což byla první nebo druhá mise agentury vlastně. A jelikož natáčíme asi tak 14 minut, tak by jsem ukončil tohle video. Ale nejdřív si prohlídneme svoje PDAčko, který se nám úplně samo sobě otevřelo. Černý trh odemčen. Broku. Co? Co odemíkal tak rychle? Co to sakra? Dobře. Jo, aha, to je těma modem, co jsem tam dával do
Kreatu, aha, Takže ty bych si měl do příště vymazat. Jo, to se bude odmýkat ještě hodně, jakože hodně, vážně hodně dlouho. Tam ještě budou ty auta, myslím. A takové věci. Takže já ten mod vymažu a uvidíme se do dalšího videa. Takže čau čau. Podpořte nás odběrem, podívejte se na náš kanál nebo se podívejte, jaká další videa točíme.